A je ročný! A my to! Takže dneska je pro ní něco jednoznačný. Kurva, asi panej, jo, jak je to. Tyhle nestojí péro. To je to energeticky. Není to na straně. Teď to máš zadávat. Duš! Hoši, pojďte na hospičku. Teď už vážně. My budeme i ikona to ne. Zase. Ty vole. Prém první za...